Tak já vám přeju dobré ráno, máme tady další den Dakaru, je tady 8. etapa. Pro závodníky to znamená, že ráno vyrazili na 125 km zhruba přejezdu, pak mají před sebou 460 km RZ-ty a nakonec ještě 95 km přejezdu, takže celkově 678 km. Pro nás to znamená s přejezdem 540 km zhruba, takže si zase uděláme hezký s Mírou dneska. Každopádně ráno jsem teda už neběžel ke startu, protože jsme se trošku věnovali Hříbkovi, jak jsem včera večer říkal, tak měli jsme nějaký trouble s elektrikou, naštěstí to byla jenom tepelná pojistka, chvá silná, takže jsme ji vyměnili, tak doufám, že nám to jako soláry a za jízdy, že se nám to celý dobije, protože jak jsem říkal, tak pro mě ta elektrika je tady jedna z podstatných věcí, takže vám přeju hezký den, je pondělí, máme tady nový týden a hurá do něj. Samozřejmě zase něco najdu po cestě, třeba zajímavého, tak vám to představím, ukážu. A samozřejmě pokud by najdete něco zajímavého, posílejte to klidně do skupiny, kluci to tam občas schvalujou, jo, jsou tam zakázané ty příspěvky, ale kdyby něco podstatného nám mělo utíct, tak ať to tu máme. Mějte se hezky, hezký den a parádičkový, krásný, slunečný vám přeju tady s Alduvánimi. Takže já vám přeju dobré odpoledne, my jsme asi 100 km před Hejlem, aby jsme si zkrátili zase dnešní přejezd tady s Mírou, tak jsem mu ukecal, že mi něco bude vyprávět. Tenkrát při Dakaru 84 vyhrál etapu, vyhrál jednu z etap a vlastně do dneška je jediným českým motorkářem, který vyhrál etapu na Dakaru, tak si myslím, že to je docela dobrý příběh. Jak se to tenkrát Míro povedlo? Tak povedlo se to tím, že ta poslední dojezdová etapa do toho Senegalu byla prostě rozdělená na tři etapy, které měla každá asi 200 km, 250, celkem to bylo nějakých 500 km a ta poslední etapa byla 100-kilometrová po pláži. Ale ty hrozně přeskakuje, říkám něco o celém tom Dakaru. To byl Dakar 84, to byl Dakar v rozkvětu, že jo, tenkrát tam začaly jezdit tovární týmy, Porsche, Jackie Hicks, jo, byly tam Jordi Rotmansky, že jo, prostě a tak, tak René Mejo vyhrál, ne, dokonce, že jo, zrovna ten rok a teď tam odešel René Mejo, tak pojďme za, vem to trošičku z gruntu, jo. Jak začít prvním městem, kterým se projíždí Paříž-Dakar, jak se říká, poznáte, který to je? De Marseille. To není Paříž-Dakar. No, tak ono se, to je po každý začínalo v Paříži, víš? No, jistě, no, to začínalo 1. ledna v ráno, kdy ještě všichni docházeli a vycházeli z hospod a z těch nočních chodníků o Silvestru a teďka se tam vyhrnuli na to náměstí, kde byly postaveny ty všechny auta a... Bylo pod Eiffelovkou to náměstí? Ne, to bylo až po třetí. Kontrola technická byla na Eiffelovce, to bylo zajímavé v prvním patře. No nic, takže tam jsme prostě odstartovali. Začínalo se z Paříže, kde se muselo odjet a měli jsme asi 12 hodin na to dojet do Marseille, to byl čas daný už. To bylo 800 km, to je skoro. A to jste už jako jeli? To jsme jeli po ose, samozřejmě. To byla zima, že nám mrzly kombinézy, ještě k tomu tak sichravo pršelo na půl, to bylo hrozné. No tím už to začalo. No, takže jsme sjeli dolů, tam jsme nalodili a asi ve 12 nebo v kolik ta loď prostě plula a pak se pluje 24 hodin do Alže, hlavní město Alžíru, kde se to vylodilo a jelo se zase dál, druhý den ráno už to začalo 800 km. Na jich, do Tamanrasetu a to byl začátek toho všeho, tenkrát se jezdilo
trvalo to 21 dní. To si týdny. Tři týdny závodění bez neodpočinku, to nebylo. Žádný volný den. No a v průměru se jelo těch 800-900 km denně. Ono to celkově mělo asi 14 tisíc, ne? No, asi tak 14 tisíc km nějak tak to bylo. A to byly žádný porce. To by kluci dneska koukali. Ale a co vy jste jeli tenkrát za motorky? Vy jste byli v nějakém týmu, to byl ten švýcarský KTM tým? Ano, to byl švýcarský KTM tým, byl nás 7. Měli jsme sebou jednu holku, která nás zdržovala, ale v hlavním pořadí byla furt před náma. Protože jezdila pomalu, ale takže nepíchla, my neměli tenkrát bezdušový vírusy nějaký, to neexistovalo. Takže ona jela pomalu prostě, ale vždycky, když upadla, tak se postavila vedle motorky a čekala, až někdo přijel. A zvedne jí to. Slitoval se nad ní, zvednul jí motorku, našlápl jí motorku a pak jela zase dál. No, ale to byla dobrá taktika. To byla dobrá taktika, no, ale pak byla vyčerpaná už po 4 dnech nebo 5 dnech. Padla do obrovský díry, prostě zapadla a vykloubila si, představ si, kyčel. A jak tam byla sama v té díře, tak si tu nohu strčila zpátky sama normálně. Tak to byla taky to hodně přísná holka. Pak jí tam našli, chudák, tam ležela v tom. Našli, prostě naložili a odvezli a bylo po závodění. No ale mimo to jsme prostě v té době, to bylo taky nový, pro mě to byl druhý rok teprve, takže jsme pomalu už se naučili něco, ale ještě to ne. Každý den se člověk učil v tom. No takže jsme. A s jakýma ambicema jste tam jako tým měli, nebo ty osobně jako vyhrát to? No tak jako každý závodník vyhrát by to chtělo, tak v polovině závodu už se říkalo, tak dobrý, nevyhraju, ale chci být tak v té polovině těch závodníků, no a ten třetí týden už se každý modlil, aby dojel vůbec. A to byly ty ambice klesaly, no. Ale bylo to lepší každý rok, které jako já jsem první rok dojel 24. a ten druhý rok jsem jezdil okolo 14. místa, kde no to bylo po necelých 14 dnech, takže se klidně ještě dalo jít jako na lepší místa, no ale co se stalo, že jsem měl problém mechanický, odešel mi motor. No a ten jeden kluk z toho našeho týmu, který měl nový motor, ale měl maximum penalité, to znamená, že už nemohl vůbec. Už hodně penalizací, že už nemohl jako zasáhnout do nějakého lepšího pořadí, tak ho věnoval. No tak mi ho právě nevěnoval, projel okolo mě a večer mi řekl, teda až druhý den, mi řekl, že mě neviděl. Jo, takhle, tak naopak. Takže naopak, jako byl velice to. Byl teda týmový hráč. To byl hráč, že do dneška s ním nemluvím. No, ale to je jedno. Prostě se stalo to díky bohu doprovodu, který jsme měli, který zrovna ten den nejeli za náma, což tenkrát jezdili všechny doprovodní auta, museli jet tu samou trať, co jsme jeli my. To znamená, z těch 150 motorek, 150 aut, nákladňáků, nějakých 50 nákladních vozů, tak než to všechno odstartovalo, až po nich startovali ty doprovody. No. Takže ty startovali pro nějakých 800 km, někdy ve 11, 12, podle pořadí, jak startovali. Takže jste dojeli a vždycky jste čekali. My jsme dojeli v noci, v první řadě, nebo v noci do 5 hodin už je tma. Jasně. No a oni přijeli někdy tak ve 3 hodiny ráno, nebo druhý den v 10 ráno. Protože
protože my jsme startovali ráno v 6, takže oni ještě jednou tam nebyli. To nebyl, protože to tenkrát málo kdo vydržel, ty doprovody odpadávaly a tím pádem to bylo prostě... Tak to bylo smrtelný pro ty provoz, že jste tam měli všechny věci a všechno. Pak se chodilo, žebralo se těch firemních závodníků, jak bylo tenkrát, byla Honda už, ty měli... Byla to Varna, jo? Byla to Varna, no. A BMW. To byla taky fabrika už, Yamaha to bylo taky, tak k tím se chodilo brečet, že potřebujeme řetězy, potřebujeme pneumatiky a pak vždycky, když někdo na neštěstí upadnul a zůstal prostě na místě nebo ho odvezli helikopterou na nějaký letiště, no tak ta motorka byla okamžitě rozebraná na šroubky, když to byla ta sama. A prostě tak jsme tam nějak přežili, ale přežili jsme to. To byl ten ročník, jak jsi mi nějak vyprávěl, že jste jeli z toho Marseille do toho Alžíru, do toho lodí. No to bylo taky, no to už jsme jeli po druhý takhle, protože ta loď ta byla... To byla alžírská loď, nějaká Tipaza se to jmenovalo. Každý říkal, no tam musí být nejméně 20 let a pak jsme zjistili, že byla asi 3 roky stará. Jo. Ale tak zřízená, že jsme to prostě nemohli chápat, tam nic nefungovalo. Zánovní loď, ale tak zničená od těch Arabů, že prostě jsme ani nemohli prostě spát v těch kajutách, to bylo rozlámaný a zničený, že nakonec jsme... A smradlavý. Smradlavý, samozřejmě, o tom nechci radši ani mluvit. Takže... To cítit nebude už dneska. Takže jsme... Já jsem tam vlez do předutí lodi, jsem to tam prozkoumával a pak jsem na zakázaný území, kam normálně nikdo nespěl a tam byly lajtuchy čistý a tohle. Tak jsme tam nalezli na to a spali jsme tam v těch... Jako nějaký sklad, nějaký byl sklad, prostě radel. A takový peřín a... No a ubrusy, které teoreticky měly být v té jídelně, kde nikdy žádné nebyl, to bylo všechno na zemi naházené. To nečistili tu loď, já už nevím jak dlouho, takže... Robili minimálně 3 roky od té doby, co ji postavili. No, asi. Takže tam jsme prostě přespali, takže jsme jako teda naštěstí... Jste měli první třídu. Jsme první třídu skoro, no, se dá říct. Dobrý, a dojeli jste teda do Alžíru, pak jste teda letěli tam někde dolů? Pak se letělo, no tak na jich Alžíru, samozřejmě, no, přes hory. Jo, asi tam zase je Atlas a už od Maroka přes Tunis. Přes Tunis a takhle. Až do Alžíru, jasně. Atlas je obří pohoří. Vždycky mi lidi říkali, že v Africe jako tam je jenom ta Sahara. Říkám, tam jsou i velký hory a umí tam i sněžit. Jistě. Tak to jsme tam přejeli na jihu Alžíru. Taky jsme tam byli na... Navštívili jsme příbytek jednoho francouzského poustevníka, který pan Foucault se jmenoval a ten tam žil tam nevím od kdy do kdy, to vám neřeknu. To už nevím. To už nevím, ale on známý je to Foucault, per Foucault, pan Foucault. A čím byl známý? No, že tam byl, on tam žil sám. Stěhoval se tam nebo odjel z Paříže, byl to nějaký známý umělec nějaký to byl, jako, to bychom museli vygooglovat, no to je jedno, takže tam se přejeli ty hory. A ještě tě přeruším, ty jsi nějak tam vlastně jel v době, kdy jsi ještě vůbec neměl švýcarský pas, ne? A jel jsi do ne. Komunistického Alžírska. No, to jsem se pěkně spotil na hranicích, protože jsem měl strach, že by náhodou to bylo jedno. A co ty jsi měl? Ty jsi nějaký úplně To byl Narsenův pas, který byl vydaný od Organizace spojených národů a to zatím jsme měli, než se rozhodlo, který zemi zůstaneme a to jsme jako dali
měli jsme ho asi 4 roky, ten pas. A pak jsme měli, že švýcarský pas nám dát nemohli, ten se dostane až po 12 letech ve Švýcarsku. Takže to byl taky bez prizory. Takže jsi takovej jako prostě ani tam, ani tam. No? Status uprchlíka vlastně. No, ano. Aha. No nic, tak jsem měl tohle a když prostě jsme vystupovali tam, to byl komunistický stát, ne, tenkrát ještě, takže... No, tak on je do dneška. Prakticky, no. A vojenský spíš, vojenská diktatura, no. Spíš, no. Tak nás prostě pustili, ale měl jsem tenkrát tvrdý chvilky, protože jsem měl strach, že mě seberou, že mě pošlou zpátky do Česka, kde to by asi nebylo nic příjemného. V té době jsem dostal dopis tam, že jestli se nepřihlásím do toho a toho datumu v Česku na odvod na vojnu. Aha, jo, takže jo, jsem vlastně konsiderovaný jako dezertér a že mám prostě, že na mě čeká 7 let vězení. Vole. To všechno mi napsali na adresu. Jsem to dostal. A kam ti psali? Na Švajčku. Oni věděli kam. Věděli všechno. Pánové tam věděli Estebáci. Všechno. Estebáci ty. No, takže dobrý, prošlo to a jeli jsme dál, přejeli jsme ty obrovské hory, to je nejjižnější město, které jsem... A v těch etapách se teda drželo někde kolem toho do 15, jo? No, tak už od asi 5., 6. etapy už to začalo být, takže jsem byl mezi tou první 20, se dá říct, a pak se stal ten problém s tím motorem, jo, tak jsem spadnul na nějaký 35. místo. No počkej, jak jste to jako opravili? No to, já jsem to tam prostě na vedle silnice začal montovat, všichni projeli. Taky ten kamion, co jezdí jako poslední, který ti řekne, tak buď to. Kamion balé. Kamion balé se tomu říká francouzsky. Nebo poště v češtině. No, ten zametá po všech a prostě kdo tam chce zůstat, tak musí podepsat papír, jakože se zdává organizace a že si to vyřeší sám. A nebo tam se nechá materiál, motorka nebo auto a sedne se do toho nákladního auta, ten vás uveze na konec etapy. Tam vás vyloží do bivaku a tam vás nechá prostě. Dělejte si tam, co chcete, už se o vás nestarají, tím pádem jste taky vypadli ze zrelí, to znamená, že už nejste jako ochraňován ničím ani doprovodem nebo nějaký... V té době teda stejně jste nebyli moc ochraňovaný. No, tam byla jedna helikoptéra a... směrem na západ a až do Gao. A Gao tam chodí právě tu, představte, je to nějakých 700 km, chodí karaveny velbloudů, který v polovice té pouště je vesnice malá, která se jmenuje Bilma. Bilma? Bilma, ano. Bilma. A v té Bilmě je sůl. A to vody, těžej sůl tam, jo. Tam těžej sůl, jo. A vozej to, dělají z toho takový šišky, balej to bláto takový s tou solí koncentrovanou a dávají to po 4 takhle na ty velbloudy a vozej to dál do toho Gao a tam se to vody jak živa, co je známo, prodávalo a sůl prostě. Na tom oni vydělávali. Na tom oni vydělávali, ale už tisíce let. Jo, tisíce let. No nic, takže to se projelo a pak se jelo dál do
odpoledne bylo Mali, pak se to jelo do Nigérie. Jo, takže z Mali do Nigeru, ne přímo z Alžíru do Nigeru, jo, z Mali do Nigeru. Ne, to bylo nejdřív Mali a pak Niger. Jo. A pak se to točilo zase zpátky na západ. Pak se to točilo dolů na západ a tam to šlo přes Guineju. Guinea. Ano, ano. A to už byla tropická. To jsou tropy, to jsem chtěl říct, že tam už není moc jako poušť. Tam je vegetace, všechno. Jsme přímo na rovníku s korem. A tam je asi pěkná vlhkost. Ne? Tam je hrozná vlhkost. To jsme říkali, co se děje ráno v 6-7 hodin, když se stávalo, tak po 2 kilometrech už nebylo nic vidět, protože nám tekla voda normálně přes pobrajlí. A co bylo, že jsme měli kožený obleky, jako oblečení od Origanu tenkrát. Jako bundy. Bundy, kalhoty, kožený, pěkný. A ty byly z té pouště tak vyschlý, že prostě veškerá vlhkost se do toho nacucala. Ty vážily snad 10-15 kilo do oblečení, že jsme nemohli ani chodit spolu. Takový paradox trošku, no. A jednou tam... Dobrý, no, tak už jsme v Senegalu, ty jsi v té době... Ne, v Senegalu. Tak já vím, ještě tak já jel tak jako... Projelo to toho, no. To jelo tou tropickou krajinou směrem na východ, se to blížilo k moři. Pak jsme přijeli do té... Guineji. Tam bylo, to byl taky komunistický stát, samozřejmě. Tam jsi se znova bál. Tam jsi se znova bál, tam... Jsme museli zajít všichni na obrovský stadion. Aha. A tam byl tenkrát ten prezident Suku Ture. Aha, aha. Jo, tady musíme doprava, paní Bravo. Dobrý, já to dávám. Driftuješ to, jo, takhle? Jo. No a takže jsme si tam poslechli proslov toho slavného prezidenta za říkal. Za socialismus. Přesně tak, za socialismus, za bratry s Ruskem na další věky, no jak to samé, co bylo u nás. Prostě no, ta propaganda. Ta byla tam, no. Ta byla i tam v Africe. Takže tam jsme museli strávit 2 hodiny a pak nás pustili zase dál, takže jsme tohle projeli. No, pak to šlo zase. Pak to šlo do Horní Volta. Tam mám taky vzpomínku, že jsem jel v takovém pralese, po takové stezce a najednou říkám, kurva, tamhle leží velikánský kus dřeva přes cestu. No tak jsem akorát říkal, tak vemu to, když přidám, tak to přeskočím, jako to přejedu. Zvednu předek, tak a zadek, jako v triálu. Jasný. A přijedu k tomu a zvednu se předek a projel jsem tím zadním kolem a vůbec nic jsem necítil. Jsem říkal, to je divný, tak jsem přibrzdil a koukám dozadu a vidím ten zadek, se to byla takováhle boa. Krajtano, nebo boa spíš, jako tyhle z těch škrtiče, někdo z nich, tenhle veliký. A ona si to tam táhla přes to, tak jsem jí přejel, no. Chudák krajta, no. U nás se, bylo víc, ale pět to říct. Vlastně pomůžu se všem těm, jak se jmenujou ty. Co hlídat zvířat. No, těm všem ozňácům zvěří. Ano, no, já jsem to neudělal schválně. Neudělal to schválně a určitě byla plyšová. No ne, ale tam bylo taky jedna věc ještě, hele, než jsme... Měli, jako jsme dostali ten roadbook, že se bude projíždět to Guineo, takže tam prej, když tam ten Sabin to projížděl, aby udělal tu roadbook, tak prostě říkali, to bude nejhorší etapa, která v tomhle Dakaru bude, protože oni, než projeli nějakých 60 km, tak to jeli prej celý týden. Protože to byly stezky, které byly bývalí Francouzi, kteří to tam kolonizovali. Jasně, kolonie. Tak ty tam ty cesty postavili a od té doby, co tam byly komunisti, takže se o to nikdo nestaral a proto to bylo
prostě stromy napadaný a tam chodili lidi akorát pěšky, auta tam nejsou a nebyly, motorky taky ne. Jo. Dneska už je to možná jinak, ale... Nějaký oslík tam prošel, no ale takže my z toho měli hrozný strach, ale to jsme nevěděli, že když jsme tam přijeli, tak jsme těch 60 km projeli asi za hodinu, ani ne. Oni dostali příkaz, ty místní, že každá ta vesnice to musí vyčistit, že tam pojede Paříž-Dakar, takže prostě dostali příkaz. Tak jste tam měli dálnici. To byla fakt dálnice, to byla nejlehčí etapa, co jsme měli. Tak to je dobrý. Jo, takže pak už jste se teda dostali v Senegalu někam, nebo pak to tam, kam to pak vedlo? Pak to šlo ještě do pobřeží Slonoviny, ta je pod Senegalem dole. Já se trošku ztrácím v těch státech tam. No pod Senegalem, v Senegalu ještě Gambie, no. A pod Senegalem je Guinea. Gambie je u moře úplně. No. A pod Senegalem, no tam je to pobřeží Slonoviny. Přes to šlo taky, jo? Tam jsme taky zajeli, no. To šlo přes strašně moc států. No, každý ten stát chtěl, aby tam tudy ten Dakar šel. To víš, to bylo pro ně prestižní. No a pak za to začali chtít prachy, no ale to skončilo všechno. Tak kolik už jsme v tom Senegalu. No a pak se prostě... se zdržel v té době, takhle v tom závodě. No v té době jsem byl, jak jsem, ten motor se mi rozbil. Ten motor jsem potom znova... Počkej, my jsme se dostali k tomu, jak ten motor se opravil. No jo. My jsme z toho utekli, pojď zpátky, ještě rychle. No tak takže prostě ten motor odešel, tak jsem... Ty jsi jim to podepsal revers, jo, že nechceš odjít. Ano, že si to spravím, protože jsem si říkal těstění pod hlavou, to někde tam vykuchám nějakou konzervu a udělám si z toho těstění, což nebyl problém. Takže jsem, oni odjeli, já jsem říkal, mám to asi 30 kiláků do zpátky, kde byl start. Říkám, tak to pomalu otlačím do té vesnice a tam s tím něco udělám. No, a taky jsem řekl těm prvním, co jeli okolo, že aby ohlásili v cíli, kde byli, no ne, v cíli, komisařům ani, ale moji jako našemu doprovodu, že jsem v této vesnici, a že prostě mám potřebu motor. Počkej, a oni už tam byli, já myslím, oni už tam jeli, protože to byl den, kdy oni mohli jít po silnici. Jo, že tam někde si to mohli nabřížit. Mohli si to nadjet a byli tam dřív, než jo, tam. Tak to už náhodou byl, zrovna jo. Ten den byl. Sakra. No nic, no, tak jsem prostě to tlačil asi tak dvě minuty nebo pět minut. A najednou slyším slavný zvuk Citroena Žabáka, který tam přijel a z něj vylezli Francouzi, to jsou kluci, kteří nechtějí dělat vojnu, ale musí na dva roky do těchto vesnic jako vyučovat cokoliv. Na misi prostě místo vojny jdou tam a... Tam to u nás pak bylo něco jako civilka. No, a ta civilní služba? No, třeba, no. Ale oni museli právě z Francie do těchto afrických zemí, kde byly kolonie jejich. No nic, tam přijeď, co tady děláš, je, pojď, tak zapřáhli pro vás a už jsme byli ve vesnici, tam kluci vysílačky a dneska večer jen u nás seděla mejdan. Máme tady závodníka z Dakaru, takže přijeďte, tam se sešlo asi 50 lidí. Každý přitáhl nějaký zvíla. No já byl hvězda tam, v takový vile jsem tam montoval tu motorku. No a stalo se to, že ten můj doprovod se to dozvěděl někdy okolo 5. hodiny večer. No tak sedli do auta a jeli zpátky těch 700 kiláků. Takže tam přijeli někdy ráno okolo 4. hodiny asi tak. Tak jsme viděli, já už to měl venku, ale říkal jsem stejně, zítra až budu pokračovat, stejně už jsem mimo závod. Jsi smyslel? Jsem si myslel, samozřejmě, že jsem nemohl, jako opravím si to, možná, že přijede ten doprovod, možná, že ne, to jsme nevěděli, žádný telefon nikdo neměl. Jasně. No a takže jsem to
tohle rozmontoval všechno a říkal jsem, zítra si to děsí udělám, zbrousím to tady na kachličkách, tu hlavu. No a šel jsem si lehnout, pěkně jsem se vyspal a ráno ve 3 hodiny nebo v kolik, no ve 3 myslím, přijel, tam někdo troubil ve vestici. No tak hledali mě. Ty jsi měl zrovna po pažbě s místníma. No, já jsem odpočíval, byl jsem rád, jako, že, tak musel jsem, no, tak jsem spal. Takže oni tam přijeli za mnou, vyndal jsem motor, tenhle jsem už byl venku, jsem to tam nahodil, za 20 minut to bylo hotové, tak jsem na tu motorku skočil a dal jsem se do té trati zase. Bylo to sice nějakých 700 kiláků, ale jsem byl ve formě, tak jsem říkal, dobrý, jedu. A povedla se oprava, jo? No, oprava, tak ten motor se celý jsem tam dal, ne? Jsem tam dal motor. A tak jedu v té noci jezdit takhle, ona to není sranda po těch stezkách, které nebyly opatrované už já nevím jak dlouho. A ráno v 8 hodin jsem přijel na křižovatku, kde mi zbývalo 80 kilometrů do Yamoussoukro, se to jmenovalo. To je město, kde postavili pro papeže, ten tam v té době nějak poprvně přijel do Afriky a oni tam postavili kostel obrovský pro něj a to. A na té křižovatce jsem stál a říkal jsem si, tak teďka, když pojedu doprava, tak můžu přijet na dojezd té etapy toho dne a prostě pojedu za ním a potom jako turista, no. A nebo to vemu doleva, tam mám 80 km po asfaltové silnici, tak jsem to, říkal jsem si, co mám dělat, pojedu se podívat na ten kostel aspoň. No, turistika. Takže jsem zajel dolů a teďka tam jedu a přijedu do toho města a říkám mu, kde je tady start na Dakar. A ten mi říkal, no ten je tadyhle nahoře za tím kopcem, tam je to je všechno zelený, obrovský palmy, takový vedro prostě tam to. No a tak a říká, tam je hotel Internacional, myslím. No a tak tam je start od Dakaru a jsem říkal, dobře, jak se jdu podívat ještě, tam přijedu a jedu okolo toho hotelu, takhle tam koukám, plno lidí, všechno, tam stály motorky, autáky, všechno tam bylo. Říkal, co se děje, oni neměli naftu pro helikoptéru, pro Sabina, tak to oddálili start na 10 hodin ráno. Takže ty jsi to normálně stihnul. Já jsem tam přijel, vytáhl jsem ten karton můj a dám mu to tomu chlapovi a říkám, no teda to máš štěstí, máš 10 minut a startuješ. Tak jsem si akorát, tenkrát jsem kouřil, tak jsem si zakouřil. A řekl jsem tak a znova 800 kiláků. Dostal si druhou šanci. Tak jsem to a dojel jsem a dostal jsem se na asi na ale měl jsi špatný častík té etapy předtím, protože jsi spadl na nějaký tam do zádu ještě víc, 40. místo. No a tak jsem prostě jel dál, no a pak jsem pomalu dojížděl, každý den to bylo lepší a až jsem se dostal na to, teďka nevím, jestli to byl ten první rok, 18, a ten druhý na 24. místo, myslím, že to bylo 24. místo. No, pojďme na tu vyhranou etapu. Teďka přišla ta poslední etapa a tam prostě to bylo rozdělené na 3 etapy. Ráno se startovalo 200 kiláků speciál, pak byl nějaký malý přejezd, pak bylo znova ještě 250 kiláků a pak bylo podle té pláže dojezd do Růžovýho jezera. To bylo předtím, do Růžovýho jezera byl dojezd, tam byla po té druhé etapě. Takže tam tenkrát nebyl cíl? Tam nebyl cíl, ne. Tam se k němu přijelo se vedle okolo, se objelo to Růžové jezero a jelo se dál u moře. Tam byl start znova udělený a těch 100 kilometrů. Až jako úplně do Dakar. No, až úplně do Dakar. To je 100 kiláků. Lidi moc nevědí, že to Růžové jezero je jako právě asi 100 kiláků nad Dakarem. Přesně tak. No a tak jsem
to se startovalo po řadě těch zbývajících motorek, tam bylo asi takových 30. Z těch 150, jo. No jasně, velký odpad. To byl odpad teda jak... No takže tak se to rozjelo prostě a já jsem jel jsem mezi třeba prvníma, jsem jel, jak jsem odstartoval normálně. A tak jsem říkal, kurva, všichni nějak ubírají, všichni... Mávačka, nebo já nevím, prostě ne to. Ty, co vyhrál, to vyhrál. Vyhrál tenkrát Gaston Raje, který byl... Fabrický od Bavoráka, ale oni se dohodli, že pojedou Biberol, Oriol, Gaston Raje a Loiseau, to byl nosič vody pro ně, takže projedou spolu cílem, aby to bylo mohlo být nafocený a tohle, tak jako nejdřív čekali, aby se sešli a pak jeli spolu. No a já jsem jel a najednou koukám a říkám, jako když za mnou nikdo není, no. Já měl 20 minut náskok na druhýho. A teďka se mi představ, že to není rovný to moře, ne? Tak no, jasný, to jde takhle a zmizí to, nevím, no, jasný, to vypadá. Obřeží, no. A kolikrát jsem měl i strach, jestli jedu podle dobrýho moře. To si říkal, to není možný. Jestli jsem nezabloudil. No a tak se prostě jela najednou, tam lidi stáli, stovky lidí, to byly mračná lidi normálně a já jsem mezi nima projížděl a tam mě mávali, kudy mám projet, jako to. Tam jsem viděl v dálce, jak se tam zvedly obrovský mandroly, kde bylo napsané BMW, rozumíš, a tohle. A když jsem přijel blíž, tak to rychle stáhli, protože viděli, že to není. Že to ještě není BMW. Ještě není BMW. No. Takže jsem to projel jako první a tím pádem, no, pak jsem zjistil, že jsem vlastně tu etapu vyhrál, protože se sčítali ty tři etapy od rána. Ty tři RZ-ty. A ty byly takový, že jsem i dojel jednou druhé, jednou třetí a jednou první. A bohodně, takže... Takže jsem byl rád. No, tak to je banální příběh. No, takže do dneška figuruješ jako vítěz etapy. No. A to už ti nikdo nevíme, Míro. To už mi nikdo nevíme. Tak kluci, jo, Myšáku a ostatní, snažte se vyhrát etapu. Čau. Jsme v Vyveku a právě jsem dojel k kluci. Máme hezký počasí, trošku se honí mráčky. Samozřejmě jsme v Hejlu, kde je větší nadmořská výška, takže je tady trošku kosa. Není to takový vedro. Hej, Jonziku, není takový vedro, vej tady. Hejl je prostě kosa. Tyve, co vy to máte za stroje, to mi řekni. Krásně to elektrický. Aspoň fungujou, viď? Jo, aspoň to není asi šapa. Co ty, dobrý? Jo, úplně všechno cajku. Čau. No, už jsme tady. Tak jo. Tak my se jdeme najít naší uličku. A já půjdu za klukama. Zabírám sušenku, což je celkem jasný, s kým zase tady budu si povídat. Vylezl jsem ze sprchy. Ježiš, má to taková úleva, ty to je neuvěřitelný. Čest. No, mám dobrý den, dobrý systém. Když to neteče, ta sprcha, tak ji vypneš a sedneš si dolů na zem. Ty píčo. A ole, teče na tebe takový proud. Netekla, jo? No, jako je to slabý, jo. Je to jako slabý proud takový. Jo, tak jsem úplně... A byla teplá ještě, jo? Byla teplá ještě, jo? No jo, no, dobrá. A co motě, dneska? Oj. Všechno cajko, nerozbil si nic. Ráno mě museli měnit ten ovladač, co mi včera dělali, že jo? Celý večer. Protože mi ho mají dát zadarmo, asi jim to nechtělo. Ráno tyhle dostal CRS a musel mi ho dát.
naší špižírny. Do naší šprý lednice. To je vždycky největší problém. Musíš prostě trošku víc zahrabat, aby si našel co hledat. Aby si našel Polsona. Je, no půjdu na to, jsem se dal, dal jsem se krásně dokupy, dneska mě to teda vůbec nebavilo. Dneska záboří nad Labem, měkký písek. A furt takhle, normálně se mě to o tom bude zdát. No šílený, pak jsem se spravil chuť teda tou druhou RZ-tou zase. Tam byla nějaká ten transfer mezi tím? No, ten transfer byl 170 km, jsme jeli po se zima jak svině, no prostě děs. Takže jste měli rozdělených těch 460 jak teda přesně? 165 a 120. Jo. A mezi tím 170 po asfaltě, to bylo snad horší než normálně, kdybychom to závodili. No prostě... Jako děs, co ti jako budu povídat? No to bys mi právě měl povídat. No protože někomu jsem chtěl jako rozbít držku, protože, já nevím no, natáhli to tam, kde všichni jezdí krosit, takže tam přesto, tam přesto, tam vyje to, tam je to. Hnusný to bylo. Poprvé se mi to fakt nelíbilo a vůbec jsem si to neužíval. Takže... Pod posladkem něco slaného. No, no. Trošku doslanit. Takové nové české slovo, doslanit. No, to ve mně to hoří teď úplně jak svině. No, takže já... A co mám říkat vlastně? Já nevím, tak třeba jako první čas a chtěl si říct, že v té druhý něco, ale jo, tomu jsme druhý, se nějak nedostali. V té druhý. Jako říkáš Slováci, kameně, kameně a zase kameně. Davidko. Jestli my nejsme u Hejlu. Aha. A. Lebo tu jsou samé kameně. Hmm. Ale hned se to jako ozvalo, jo. Mráčky, sichravo, je takový prostě hnůj, zalejzá to tyhle prostě za to. Ještě že jako můžu využít tu sprchu, že jsem se fakt jako vyvařil. To na mě určitě vidět, tak jsem úplně vytopenej. Jsi takový trošku jak prsátko růžovej. No, ale jako když jsem sem přijížděl a viděl jsem tu cestu, jak loni byla úplně totálně rozbahněná, tyjo. Tak jsem úplně si říkal, wow, tak to je docela dobrý, jakože nám neprší. To jako fakt jsem hodně kvitoval, že to počasí, samozřejmě jako tady není úplně vedro, ale pořád asi lepší, než kdyby nám tady zase... Se vraceli dvakrát, ne? No, a pořád tady chcelo a no, chcelo. To tady, takže jako se modlíme všichni za... Je to krásný, jen takový simpsonovský obláčky, sem tam. Nežer, povídej něco. No, já nevím to. Nějaký příběh z dnešní etapy, takže druhá půlka dobrá, jako jo, teda to už se trošku spravil chuť v těch kamenech. Přijde. No každý den ráno chodíme srát všichni. No. Píp teda, no. Píp. Vykakat se. Já nevím, co to. Vykakat se. Nevím, co bych vám řekl něco novýho. Je to pořád jako děs, protože oni se snad nedají pokoj, až do konce. Jo. To je furt, to je prostě 4 kila, ať to je s přejezdem, bez přejezdu. S transferem, bez transferu, prostě furt budeš tankovat jenom do té motorky, furt, do chůl. Teď vědeš do toho písku a jak je to naplněný, tak to prostě nic nedělá. No a na zítra teda dám už jako gumu na kamení. No celkem to, ta mecelera, co jsem měl, tak jako vydržela, to jsem teda čuměl. Takže jsem docela spokojený, ale už to mám obutý prostě. A co dáváš na šutry? Dunlopu. Tu Dunlopu, jo? Ta docela funguje na kameni, ale nesmí s tím jít do písku. Ale jako... Uvidíme co, je to kolem Hailu teďka, jdeme už tam. Víc doleva jako zpátky. Takže... Pak vlastně zpátky Alula, že jo? A v Alule bude ještě ta jedna smyčka. No ještě nějaký kiláčky budou. No tyhle, je to dlouhý.
bolí mě normálně ruce. Už mi ty mozoly úplně jako stvrdly. Jsou takový jako, víš, nejdřív to bylo mokvavý všechno a teď to pes. Nebreči, prostě šachy nehraješ, no. No, a nelítám rogalem hlavně, jo. A nelítáš rogalem. Ale musím se přiznat. Přiznávám to na plný CRS, že začínám být unavený. Jo. No už jako to, opravdu jako to na mě leze včerejší kvapík normálně toho šroubování. Rychle spát, teda. Já jsem normálně to lehnul jsem do stanu, zavřel jsem oči a otevřel jsem oči a bylo ráno. Jo, prostě to, prostě včera nám dali poulit a dneska jsme si to všichni táhli sebou a musím teda říct, že už to, že už... Že už se těšíš do jambu. No tak jako nekoukám nakonec, zkoušu ty drobky jako toho koláče velkýho pomaličku, ale přiznávám to, že to, že dneska rychle udělám motorku, nemám tam nic rozbitýho, vyměním volej, vyměním pneumatiky, jenom kola za kola, vzduchovej filtr, zkontroluju ten vypínač, který mi dělal, protože kabel je dali venkem, ale docela to funguje. Není to potřeba jako zanášet do elektroinstalace přesně. No, mažu spát. Pi. Takže tady to zapomněl z něj vyprout. Standardně, Sentinel. Takže přátelé, takže tak. Takže dneska asi... Takže já jsem dneska takový příklad, ale takový vtípek bychom ještě mohli, ale jako zase, já nevím. Já si vždycky vzpomenu, ty věří, to vypneš, to nějaký, co mě dneska jako chytlo, že? Jsem viděl. To bylo takové krásné, prosím vás. Já jsem viděl velbloudí maminku s malým velbloudátkem. O, jak to bylo romantické. No, úplně malinký bylo to, jestli to z ní rovnou vypadlo, nebo já nevím, to bylo prostě tak krásný. Tak se tak rozněžnil. No, ale normálně, hele, ti říkám, ve okolo nich tyhle plynu jako svině do takového kopce a on tam škoulený takový malinký velblouďák a stará na to akorát koukala. Co tam dělají za blbosti, ale to bylo takový jako hezký, že to nikam chvilka. Neutěklo, že tam nikam neutěklo, jo, to bylo jo. Jako uprostřed dun normálně, že vůbec to bylo jedno, to bylo nějaký, oni to je normálně velbloudi jsou debilové, že jo, ale to víme už. Jako. Ale jako bylo to takové krásné. Ví se to o nich, říká se to o nich. Ale bylo to takové krásné, přátelé, tak tím bych dneska Daveovo okénko uzavřel romantickým. Chtěl jsem si ho pohladit a říkám... A udělat si s ním selfiečko. No a debile, seš na závodech, to se nesmí. No a jel jsem dál. Tak příště velblouda. No, tak čau. Tak běž na to, tak běž pár. Na to a hezky se vyspinkej teda, ať zítra nejseš takovej to utahanej. No. Ale to bude dobrý, já to svědět, to je dobrý, ale fakt jako je potřeba trošku načerpat. Hodinky na mě zvou, že jsem přetížený, no děs, tebe. Tak čau. Dneska přijeli z přejezdu poměrně relativně pozdě, tak už je tady hodně motorkářů, prakticky všichni z Malemota. Na to makají samozřejmě kluci, povídají si tady, to je jasný, a tady máme Libora. Máme David, ale ten tam není. Libor už si tady dělá servis, čau kluku. Čau. Dneska dobrý. Tak jo, tak já zase jdu, čau. Dneska první normální den, nevím proč to přišlo až v 8. etapě, jo. Takže jsem se k tomu prostě. A
ale dneska nebyla žádná velká tlama, jako jednou jsem takhle se položil na důlce a jednou v kamenech. Nestratil jsem se jako ani jednou a žádnej technický trouble na motorce, jako akorát mě to zadní brzdu jsem prošlapával víc a víc, ale já jsem tam nechal starý desky, já jsem měl míru včera, ale včera jsem prostě nemohl, tak jsem to dneska věděl, že musím opatrně. Tak jsem měl i jednu pasáž, asi 50 kláků, jsem si myslel, že jsou úplně v prdeli, tak jsem prostě nebrzdil zadní brzdou a pak jsem na neutralizaci jsem se podíval, že tam ještě, že tam mám, tak jsem jí zase začal mačkat. A dobrý, ale už jsem i, to první byl takový motocross, tak jsem měl jako myslím, že svižně. Ale pak jsem začal pocitovat takovou jako únavu divnou, jako že jsem říkal, třeba zpomal trošku, je to asi dost, není. Za prvý už nic nevyhraješ, vole, a za druhý je to prostě znát, no, je to prostě třina, to, ten spánek chybí, no, spánek chybí. Takže dneska je jenom taková klasická udržbička, volejíčky, pneumatiky a zadní destičky. A zadní destičky a vyměním i kabalinu, protože mám modrý, to je už takový nějaký, takže jak jsou ty starý desky, tak se to nějak asi tam to jasný. Ale dobrý dneska jsem happy poprvý. No tak a je to teď ještě ty další čtyři, ne? Do toho cíle. Ano, přesně tak to mám v plánu. Máš to tak v plánu, veď? To bude nejlepší. Že 9, 10, 11, 12. Přesně tak. Paráda. Tak jo. Čau. Čau Robiku. Ahoj Milo. Čau Milánku. Ahoj. Dobrý den. Čau pane. Dobrý den. Čau. Čau Lišáku. Co? Dobrýčko. Čau. Tady někdo bloudil? No, pěkně ale. Pěkně se bloudil. Za tankovačkou zhubnout. Za tankovačkou a ale jako počkej, bloudil jsem tak, že jsem to úplně prdili. Že jsem nevěděl, já jsem nevěděl, tam bylo tolika cest, že jsem nemohl trefit ani tu cestu, na který jsem přijel. Až takhle jsem byl prdeli. Až fakt jako takhle a ty vole. Kolikátý, že to byl kilometr? To bylo, to už nevím. Ale vím, že to bylo v prdeli. No a jinak teda, kromě bludičky, a jak dlouho to bylo ta bludička? Hele, ty vole, bylo to takových 5-7 minut tam bylo. A ono to potom už jako zanechá, jako by víš, že jsme tam o minutách, yes. Tak ono to jako těch 5-7 minut už jako je... Zamrzej. Nebo takhle. Víš co, jde o to, já jsem to tam zrovna třeba tomu Noahovi, jak dneska byl 8. Tak kdo? Ten Noah. Jo. Tak prostě ten všech 5 lidí zrovna vyjelo, když jsem to chytnul. Jo, se za to vyvezli. Takže se vyvezli, no. Takže měli ve správný čas na správném místě, jinak by všichni jeli do prdele. Ale to tak nikdy bývá, no. O to je taky ta karma. Že prostě i takhle, když někdo startuje za tebou a ty trasuješ tu cestu, protože jak jsem startoval 10-11, tak ono fakt jako už musím do toho robu čuně a musím jako hodně navigovat, jo, protože tam není moc jako, víš, jako věty, kuly nebo takovýhle věcí. Takže fakt musím čumět, ono se pak jede, no, tak třeba jasný. Když jedeš 18, tak už tam máš větší drážky. Je to načárkovaný, no, trošku, jo. Dobrý, a takže navigačně trošičku peklíčko, jo, a 450 jste měli asi, ne, kiláčku. Jo. Hele, jakoby hezký to bylo, akorát v těch kamenech mi trošku pozlobuje ta ruka, v těch kamenech to není úplně jednoduchý. Ještě to zlobí, jo, ještě to cítíš. Tam jako to není jednoduchý, ale lepší se to každým dne. Ale co děláš s těma ruličkama? Schováváš si je? Což je? No dáme nějakou do soutěže, ne? Tak ta je soutěže takhle. Tak super, ale máme do soutěže. No ne, dneska spolu vylosujeme. Jsme řekli ne, že dáme nějaký tvoje. No, ono taky bude unikátní, protože příští už zase nebudou. No, to je vlastně pravda. To je jeden z posledních, tak dneska večer bude losovačka. 30 rollbooků jenom na světě teď. No jo? No, je to tak. Ale tak jo, tak se běž dělá do kupy. A večer budeme losovat.
Dobro. Jo? Dobro, dobro. Dobro. Dobro nebo dobro? Dobro, dobro. Tak jo. Ať si to připrav tady, ty tady vezeš věci teda. No. Pěkně kolečko. I jedno v hlavě navíc, nebo možná míň. No, radši ať je tam to míň, protože jinak by se zbál. Jo, to je pravda. Tak čau. Čau, Mildo. Čau. Z toho dneska moc nevypil. Moc ne, no. Co bys bylo? Koukám. Jak se jelo dneska? Hele, konečně mě natáčíš, že mám dres. Jednou konečně. Ne, hele, dneska jako... Tyjo, byl to boj se dopracovat jako dopředu. Naštěstí tam byly do začátku duny. Takže to, takže jsem jako tam hodně předjížděl, protože jsem startoval včera, jak se mi stala ta nehoda, tak jsem startoval hrozně vzadu. A někde ze 65. myslím místa je. Jsem startoval, tak nevím. Tak bylo potřeba prostě jako se propracovávat postupně. No ale to nebyla vůbec žádná jako sranda, že jo, protože tyhle ten písek už byl rozežený úplně brutálka. A místama, tyjo, prostě tam byly velký duny a ty už nešly ani vjet, protože to bylo rozhrabaný. No ale nějak jsem se s tím popral, jako jo, bylo to rozdělené na dvě půlky, mezi těma půlkama byl transfer, jo, tak jsme se tam odpočinuli, jo, a druhá půlka mě utekla tak jako míň než ta první, protože mě přestala jít zadní brzda, jo, pro změnu, takže jsem to jel celý bez zadní brzdy. Takže jsem měl... Jako co, trefil jsi nějaký šutr, nebo co, nebo... Nevím, vůbec nevím, zkoušel jsem to nějak jako ozdušnit dvakrát, jo, ale nemůžu zase jako víckrát, protože ty kapaliny tam je málo. Jasný. Takže jsem to zkoušel aspoň jako odpustnout, no ale prostě furt to bylo měkký, jsem to prošlápal až na vejfuk, takže naprd a prostě jsem s tím bojoval, hlavně v mysli, že jo, prostě letíš, že jo, petalici, jo, letíš tam 130 a vždycky ta pláň každá končila velkýma kamenama, že jo, nebo kamínkama a vždycky tak... vím, že tam vlítneš do toho v plný rychlosti. A najednou jenom přední brzda, no, a nechceš si jako, přes rejdy. Nemůžeš si přibrzdit, že jo, v té rychlosti a prostě ztrácíš, jo, a no, jako bída prostě, ale jako propracoval jsem se zase dopředu, no, zítra stát ze 30. místa budu startovat, jo, takže pomalinku se dostanu tam, kde bych chtěl být a potřebuji prostě. A kam ti to včera schodilo v absolutním? Včera mě to schodilo na 22. No a po dnešku už jsem 23. protože ze zadu tam jdou, já než se dopracuju dopředu, tak prostě chvilku to bude trvat, ale ještě hodně jezdců továrních je za mnou, takže prostě bude to boj udržet i tu 23, jo, ale zase přede mnou jsou ještě jezdci, který bych ještě já chtěl jako předjet, takže ono se to... Že plán top 20 ještě pořád jako je reálný. No jako jo, ale prostě bude to chtít máknout. No, a to ty umíš, ne? No jako jo, ale víš co, dneska máme 8. etapu, jo, za sebou, no a teď zítra budou šerok šutry, si myslím. No, že hele, to se prostě, to bude dlouhý, nekonečný a může se stát prostě cokoliv, no. To je Dakar. No, přesně. Tak držím palec. Jo. Čau. Wow. Nazdar. Jo, pane, my se dlouho neviděli. Minule jsem vyspovídal Honzu. Čau. Tak jak to dneska jelo, kluci? No. Jak dělali to? Jsme asi tak 3 nebo 4 takový megaskoky. Až tak. Na prvním se nám utrhla trošku karosérie z nějakých silenbloků. A pak jsme teda pokračovali dál a na dalším, teda jako bohužel, jsme zapadli do díry a udělali jsme kladič. Méně náhradní jsme sebou měli, tak se nám to povedlo zprovoznit, dotáhli jsme to sem a teď budeme nějak asi, to už se dá trošičku dohromady, aby jsme se dostali aspoň dolů, no. Už to asi nebude o závodění, už to bude trošku o přežití, jo.
Takže standardka. Tak asi no. Užít si to až do konce. Užít si to až do konce. A co teda, že budete ten chladič jako ještě hladit? Nemáme náhradní, ale není úplně tak výkonný, jak bychom potřebovali. Jo, takže pokusíme se s tím něco udělat. No. No a jinak, jaká byla ta dnešní etapa, jak byla dlouhá, ta vaše? My jsme skončili někde v půlce. A teda musím konstatovat, že jak se mi všechny ty etapy líbily, tak tohle to teda byla rozbíječka, ale tvrdá. Velký díry, nečekaný díry, jámy, jako bylo to zaznačený, jo, některý víc, některý míň, ale prostě to teda vůbec nesedlo. Dobrý. No tak jo, tak to dejte do kupy a ať se vidíme ještě dál a dál, ať to nemusíte tahat na laně. Tak na laně to určitě nebude. Čau. Lejdina už je v bivaku zpátky a já jsem ho chvíděl Jardu, Valtra, čau Jaro, čau. Tak co, povídej, jak jste zažili, my jsme spolu vlastně skoro od začátku, tak ještě nestihli mluvit. Vždycky jsem odchytil buď Aldu nebo Jirku, ale ty vždycky někam utečeš. Snad ne. Tak co, 8 dní za váma, 8 etap za váma, nějaký strasti a... Ale zatím to asi jako... No tak furt jedem, to je to nejdůležitější. No, teď se nám to drbe ty poslední dvě etapy, že včera 2 defekty, dneska zase 2 defekty, tak vždycky jedeme spolu, všichni 3, s Martinem Macíkem a s Míčelem van der Brinkem. No a my pak uděláme 2 gumy, takže oni nám podjedou a my musíme opatrně, protože žádnou další gumu nemáme, tak musíme nějak se snažit dostat do cíle a dneska ten konec byl extrémně kamenitý, tak tam fakt jako kolikrát mě... Jste zvolnili. Museli jsme, protože my jsme tam čekali na někoho dalšího, kdo jde za náma a co tam stát rodinu. A navigačně? Včera tam bylo jedno taky místečko, kde se hledalo, ale to jsme zmátli nějak rychle a dneska to bylo jako dost jako jedno. V tom pořadí, když já jsem na ty výsledky moc nejsem, ale tam pořád jste dvojka, jako ještě, trojka. Už vás ten přeskočil. Přeskočil o 2 minuty, co jsem se díval teďka naposled, ale jsme tam natěsno, Martin Macík, ten má dost značný náskok, takže uvidíme. 4 etapy, 2/3 závodu, tak ještě spousta práce, ještě nejsme na konci. Spousta příběhů ještě možná. Přesně tak. Co se týče pohodičky, v kabině ta určitě je, ta u vás, tak to si myslím, že to, na to se ani ptát nemusím, ne? Jo, všechno běží. To je základ. Když jste na dlouhých přejezdech, viděl jsem tě za volantem, stala se to nějaká tradice, nebo? Spíš to řešíme jako podle toho, jestli Aleš je unavený nebo není, podle toho, jaká je ta etapa předtím, že když jsme jeli, řeknu, 70 km ve 2 dnech v Dunách, tak je jasný, že prostě druhý den bude potřeba trošku spočnout, takže spíš k tomu nějakým selským rozumem přistupujeme podle potřeby a střídáme se. Podle toho, jak se vyspál, jo. Tak... No jasný, když se nevyspí a potřebuje to rozpát, tak to vezmeme na sebe. Jasný. Dnešní etapa byla zase, že jo, přejezd ráno nějakých 130 asi, pak 480, tam nějaká ten transfer k tomu, takže je to, ty gumy jste udělali jako někdy za začátku, nebo? Ne, ty byly v té druhé pasáži. Vlastně tam byl přejezd po asfaltu, po dálnici 180 km a těch, řeknu takhle, těch rejsových kilometrů dneska bylo cca 250, takže v té druhé pasáži někde, já nevím, řeknu, po 30, po 40 km. A co se týče gum, tak jako v čem vidíš ty defekty, jako že prostě blbá náhoda zrovna, nebo ale prostě... To jsem to říkal Alešovi dneska, když jedeme spolu 3. Dakar a to, co jsme měli za ty 2 dny, tak jsme neměli za celou dobu předtím, takže to je prostě pech. Jo, prostě blbá náhoda. Jo, tam jsou taky lávový kameny, obrovský kamenný pole, přes který se přejíždí a bohužel tam to někde chytne, tady někde. A jsou to jako většinou nějaký ty pomalý defekty, že ty to, jako, že to tam Jirka Štosu vidí jako na budíkách, že mu to leze dolů, nebo? Bylo to tak půl na půl, dneska jsme měli 2, my jsme to měli zároveň oba dva ty defekty. A oba dva pomalý, ale tím, že byly 2, tak to nestihal prostě dofukovat, nebo to auto nestihal to dotláčet, takže jsme museli zastavit a udělat. Jak dlouho děláte tu gumu, když jako vy běhnete, než se zase rozjedete, máte to nějak natrénovaný, jo, že dopředu? 3,5 minuty v tom závodě cca. A vy jste dělali rovnou teda 2? Teďka jsme dělali 2, tak já řeknu, já nevím. S tím, že máme veškerý vercek už venku, jenom zhodíme kolo, nasadíme, tak to bude třeba kolem 7 minut.
Dobrý, no tak ať se vám defekty vyhejbaj, ať se vidíme v Palule a dál pak v Jambu a ať je to co nejvíc na bedně. Tak jo, čau čau. A tady u Fordu asi není úplně veselo, teda Budrič, to jeho auto, rozvěsil prý na provočinitele, víc jsem teda toho neviděl, neslyšel, a tamhle Danyho Romu jsme viděli na Votahovce, takže ten už jde se žlutým číslem. To prostě je, no, tak je to první rok Fordu jako, řekněme, továrního týmu. Jaký si z toho vemou všechny poznatky a data a jak budou připravení na další rok. Letos už to žádná velká sláva nebude a tak jak jsme si říkali a polemizovali jsme nad tím, že asi řekněme i soukromý Ford Martina bude lepší, tak se to i potvrzuje v reálu. A to je vývoj, no, žádný učený nevede spát, jak se říká, kdy samozřejmě poznatky Fordu, který už sem jezdí, řekněme, netovárně další dobu, tak se dal trošku víc jsem v to věřil, no, že i budou nějak tak jako se snažit dělat nějaký etapový výsledky a tak. Trošku zklamání. Torka je tu, Honza je tady taky. Čus. Čau kluku. Včera jsem tady byl a byl jsi v mediklu. Byl, no. A co, dali ti aspoň trošku dokupy? A dali mi jako normálně to, co mám z domu, tak jsem řekl, že to nechci, že si nechám to, co mám. A teď mi vypadlo z hlavy, co mi to dávali. Ano, jaký paracetamol? Ne. Panadol je to možný. Ale tu noc předtím jsem jako, dříve jsem viděl všechny svatky, jsem měl zimnici takovou, že jsem si říkal, ty kráso, při představě 850 km jako vůbec jsem nevěděl. A jako dneska trošku lepší? Jako dneska, ne, včera jsem měl s horečkou, dneska už jako nemám horečku, ale totálně mi to vycucalo, že jo, úplně prostě. No takhle, co ti budu říkat, nevypadáš jako zdravě? Jako nevypadám, no, ani se tak necítím, že jo. Ale hlavně mě hrozně mě bolej průdušky jako a jako takhle, jo, vím, že horečku už nemám, to jako v cajku a klouby mě bolej. Každá díra no, prostě, tomu uhejbám ty vole a takže to, sere mě to, že mě to potkalo prostě, protože no, co se dá dělat, ještě 4 dny, tak prostě zkusím do toho dát maximum. Ale spíš mě sere, že mě opustila ta síla, no. Prostě jako, to je jak když... To s tím souvisí, to je jasný. To je jak když tě vypne prostě vypínač a úplně si připadáš ty, jak kdybys netrénoval, nic nedělal, jako. Takže nějaký prášek a šup zalíst do bety. Nachystám si věci teďka a půjdu si lehnout. A abych to aspoň dospal, aby to tělo se nějak odpočalo. A nějak to jako prokroužil dneska, jo? Teda. Jako prokroužil, ale trošku jsem se snažil pušovat, ale prostě nejsem na tom tak, abych teďka vydržel tahat celou etapu, tak jak když mi to šlo na začátku, když bylo to empty quarter a tohle, co tam se mělo skvěle. Jako. Ale jsem říkal, že tohle mě potkat jako na tý maratonský v tom empty quarteru, tak to nedojedu ani náhodou. Jasně. To jako... No, tak se dokupy hlavně, no, ať se vidíme v Jambu trošku s lepší náladou. Lepší náladě, no. Tak jo. Tak jo, čau. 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 Jsi vez dneska hodně práce ještě, bo? Dneska trošku viacej, zmenili jsme chladič. Koukám, že je to nějaký tady víc rozebraný než normálně. No, už je to dobré. Jo, ale jako na výsledku to... Na výsledku to nebylo vidět, naštěstí. Ne. V pohodě. Jo. Jak to dneska bylo výsledkově? Co? Kolika ty došel dneska? Desátý. Pořád top ten? Pěkný. Dobrý. Děláš řetěz, jo? Včera za je celý sekundár, meníme všetko. Dobré, tak jo. Tak
nebudeme rušit, ať to má. Štěvo regeneruje. Jo, jo, regeneruje, regeneruje. Tak ho necháme a já se stavím později, jo? Klidně skor, no. Jasné, čau. Tady u večeře odchytil Mariana Kytku, určitě poznáte už podle ksichtu, že je podobný brákovi. Tak co má, jo? Letošní Dakar zase nějaký bojovky. No, jak bez toho by to nebylo ono, že jo? Můžeš to dělat jednoduchý. Pak se o člověk víc užije a víc si váží. Jo, aspoň o čem mluvit potom, vej. Aspoň to nesplývá ty Dakary. Hele, letos klasika, zase miliarda klientů. Jak to stíháte, když jste měli nějaký ty průšvy s těma autama? Už se to nějak srovnalo? Teď už to vypadá, že jo. Zaklepem to radši, jo. Dneska už asi jo, že včera zase ne. Kdyby už to vypadalo, tak včera se ještě on zase vracel do Riádu, ještě se znovu byl zase, no. Jako nějaká dolaďovačka auta ještě, jo. Dolaňovačka. No, prostě teda, no a co se tam rozsypalo? Na tom Monzovém. No. A co to tam hořelo? Nejdřív alternátor, pak se obrovka. Hořelo tam, no, že ono, když jeli po dálnici, bůhla hadice, nějaká olej vystřípl všude, jako do motoru, takže ne, na svory a to začalo. Dobrý, já jsem něco slyšel od Peti Luska, ale právě pak už... Ten to přibarvil, vidět. Standardně. Ale nebyla to úplně sranda. Dobrý, takže trable vyřešený a jak se ti z pohledu fotografického líbí letošní Dakar? Je víc sluníčka, je to barevnější? Čau. No, ale nečekaně je víc sluníčka, že tak nevypadalo, že jsme se měli. To vlastně doteď ani nepršelo nic, takže je to dobrý. To určitě třeba dneska bylo dost zelený na místech, kde to nikdy zelený nebylo. Pak duny jsou porostlé travou, kde vidíš, že tady pršelo dost, což jako některý případy je zajímavý a jinak jako docela, já myslím, že docela dobrý, zatím docela rozmanitý. Ta 48 hodinovka byla super, tam byly super místa a obecně jako spousta lidí si to pochvalovala a jako za nás tak jako zase dodalo trošku. A ty stíháš, ty máš dvě auta na trať a jedno bivak, nebo jak to máš? Kolik tu máš letos lidí vlastně? Dohromady nás je 11. Slušný. A jak to stíháš jako kočírovat a k tomu ještě jako to všechno rendrovat a upravovat a rozesílat? Jako jaký na to máte systém? Jedno auto se moc kočírovat nemusí, to je v pohodě. Cože? No jedno auto se moc kočírovat nemusí. Kočírovat jedno. Ale letos jako s tím, jak jsou do toho ještě zamotaný ty problémy s autama, tak je to takový trošku samospádem jede, což je jako ve finále asi dobře, že všechno funguje a nemusím se jako zase ten nějak extra starat. Taky kluci už vědí, co mají dělat, viď, Honziku, to už je... Jezdit po srtenu na všechny servisy už. To už umějí arabsky, takže dobrý. A tak, Petě Lusku, který se to trošku přibarvil, jak to hořelo. Já barvím všechno, vole, to mi neznáte, vole. I fotky, viď, tak musím přibavit, jestli by. A škoda příběh kazit pravdou. Dobrou chuť, kapci, dobrou chuť. No, takže vlastně jako tím, že to už... Kolikátej je to Dakar? Pro mě? No. 13. A v takovémhle jako větším seskupení už jako v tomhle profi provedení už je to nějaký určitě 6. ne? Minimálně. No, asi jo. V takovémhle větším jako počtu, co to děláš? Větším počtu, jo. Minimálně jako tady v Saudii všechny, ale... No, jasně. Takže vlastně jako už to jede, jak říkáš, samospádem. Je tam ještě něco, co by tě jako překvapilo, jako kromě teda problémů s autama? Technika třeba drží, jako fototechnika? Jo, žádný průšvih na technice? Problém není, a ty máme hlavně hodně docela. Máte náhradní dost, ne? To by někde ještě ukradli nějaký baťoch někdy, tak 2-3 roky zpátky, ne? 2020, no. Nebo 20, ne? Moc dobrý, takže se pokazilo auto hned první den, ale takže nešlo spravit.
napadli nějaký foťák, ale... Jo, jo, to si pamatuju, to vlastně bylo tady už, ne? Jo. Jo, takže... Zatím jako spokojenost. Jo. Viděl jsem první půlku fotek, tak jako bombička, jako krasavice. Kluci, moc pěkný, moc hezký to děláte. Ty jsi to teda první půlku nebyl, na tebe to nebylo skoro. Ten tam měl tak dvě fotky, ne? Za první půlku. Já jsem tě potkal až někdy v Brezdeji. Já tak jako... Pohodě, jo? Spokojený. Nikdy spokojený, ale... Klienti spokojený. A děláš jenom fotky, nebo děláte i nějaký ty videjka, nějaký ty... Jo, jako to nás není 11 na focení. Jo, jo. Pět lidí, nebo kolik je tady na videa, 4. Ani na 5. Jo. 4. Licenzní bivak. Jo. A koho letos děláš? Jako? Děláš Audinu? Jo, Audinu. Co tam máš si filtry? Hondu? Audi, Toyota, Hondu. A pak XXXXX další, možná Prokopa. No, je to samozřejmě velký, ale to je jeden sám o sobě. No jasně. Takový jednotlivý jsou, to je v pohodě, ale jako asi největší nebo jsou nejvíc, tak je Audi, no. Dobrý. Hele, a tak ještě Dakar skončí, ale to pro tebe asi sezona teprve začíná. Kam se pak hned chystáš? Ty to určitě budeš mít letos asi zase slušně rozlítaný, ne? No, ale moc nevím, já jsem to ještě neplánoval. Právě musíme dopatřit, že týden potom se přijedu na nějaký focení, ale to nemá nic společného, ani s motorsportem. A pak uvidíme, no, letos snad, i když to všechno vyjde, tak jako trošku víc Formule 1, ale tak nějak v plánu. Ty jsi byl na Le Mans, ne, loni? Po pátý, jestli. Co? No, jasně, no, že jsi tam taky byl, ale byl jsi tam při tom velkém vítězství Ferrari. Bylo to jako na život tomu se asi super, ne? Jako, vnímáš to jako mimo ten foťák, jako, nebo jsi tam tak jako zafokusovaný na tu práci, jako tu atmosféru a všechno? Já jako teďka obecně hodně se to strašně zvedlo, že poslední roky, a teďka tam přibývá pořád více a více automobilek a je tam více a víc lidí, je to, teďka když bylo těch 100 let ještě, tak to bylo úplně nesmysl, tam bylo tak jako rád tolik lidí a to, že tam dávali se Ferrari, který tam bylo nově, tak jako super. No, nově po x letech, že jo? Takže to je super, to je jako další věc, co... A chystáš se na Le Mans znova? Jo. Na Le Mans určitě. S Peugeotem nebo? Takže tam spíš ne, ale ne? Ne, my tam jako máme jiný nějaký věci, jasná, to ještě nějak dotáhneme s Alpinou, s Rotinou, vlastně i Formule 1, tam nechci dělat a dáky pojedou letos Vipercar taky na Le Mans a celým. Jo, vlastně, mají mít nový, to je pravda. Takže tak no, a to je jako na focení super, není to, že ty vidíš jednou za den tady. Že těch šancí máš jim. Máš tam šancí, máš tam různý světlo od rána do večera. Přes noc. Na pocení pecka, no. Tak jo, hele kluci, nebudu vás otravovat u večeře, ať ti to nevychladne úplně. Tak ještě pokecáme na konci Dakaru, ne? Co? Tam bude zase standardní hektika, tak třeba v letadle. Tak čau. Ahoj. Čau. Ale jedete podle nějakého farplánu, nebo vždycky co přivezou rozbitý? Někdy máme nějaký farplán předdělaný, takže to jedeme podle něho a jinak podle toho, co se vždycky co nám Martin sdělí a co najdeme na vozem. To znamená, jako, že přijede, udělá se check-in, jo, prostě. Jo, check-in auta, zkontroluje se to, kde co je, jestli je něco bohlýho, nebo nějaká vůle. Po případě se domluví s Martinem, on řekne, hele, tahlo mi to doleva, nebo hele, vzal jsem tady v zádním kolem pontíru, nebo něco. A musí to přeběhnout, zkontrolujou, napíšeme nějaký seznam. Máme samozřejmě něco z domova předělaného, takže už víme, že děláme vole každý den, alternátor, takové věci. Jasný. Takže to zkontrolujeme, pak si k tomu sedneme, řekneme si vždycky, co budeme dělat a vyjdeme na auto, aby to bylo co nejdřív. Jasný, super, super. A nějaká jako taková ta únava materiálu, tak to jsou věci jenom na půl Dakaru, nebo děláte i něco jako častěji? Děláme to kilometrově, máme prostě daný nějaký kilometry.
to nechce přejíždět, takže to měníme potom preventivně, když to není prostý, jak to musí. Jasně, prostě jo. Jde to ven, protože jo. Se jo. předchází něčemu, jo. aby se nenadávalo potom. No a co dneska? Jak je dlouhý seznam? Dobrý, už máme skoro hotovo. Tak super. Měli jsme čelní okno, takže jo? čekám, až zaskne lepidlo. To bylo prasklý, jo? Jo, dostal od motorkáře, nějaký šutříky. Kamene přímo před sebe, takže jsme to přejmili. Dobrý, tak super. Dobrý, ajdi, díky. Čau. Tak vidíte, Šerek má zase nový čelní Windows. To leskne jak příkulky to okno. Je profi přístup, se vším všudy. No a si pak odchytím kluky, až přijdu z briefingu. Arti, nemáš na své zimní bundu? No, jsme v hejlu, viď? No, já jsem šel do hejlu, jo. Kosta jak svině. Rozumím. To dneska? Obligátně, hele, jak to jelo? Tempo ráno nebylo úplně, nebo v té první části nebylo optimální. Myslím si, že to nastavení nám to úplně nesedlo, že ty tlumiče nepobrali tu vegetaci v písku a v dunách. Dost to bolelo, takže jsme to, jakoby, tu jízdu nějak upravovali tomu, že nás to fakt štípalo. Jakože přes tu velbloudí drávu jako... No, asi to bylo moc měkký a už to chodilo do dorazu, už to prostě byly tvrdý rány, takže jsme nezvládli prostě držet tempo trošku lepší, než jsme drželi. Samozřejmě kluci vepředu jedou strašně rychle, chtěli jsme prostě trošku víc vepředu, ale prostě to nešlo. A v té druhé části byla kratěvčka, tam to nešlo dohnat. A ještě jsme 50 km před cílem udělali pomalý defekt, takže do cíle jsme dojeli už jenom prostě na prázdný gumě. Hele, prostě byl to takový den bez pořádného tempa, ale zase jsme nestratili tolik, ztratili jsme o pár minut víc, než by se normálně ztratili. Když už mi tady nejdou data, tak výsledkově jste dneska byli jak a celkově? 14. na stage a 7. jsme celkově. Takže držíte tu sedmičku, nestratili no, jste? No, byli jsme 6. včera, takže jsme jednou hodnou jsme ztratili a teď. Tak je zítra zase hodně dlouhá etapa, extrémně dlouhá, se spoustou zase různých povrchů, takže a spousty navigace zítra. Tak možná lepší v malinko více. A dneska tam byly ještě duny nějaký? Bylo všechno v pohodě? Jo, co v pohodě, jeden výjezd jsme tam museli otáčet, protože byl měkký. Když tam budou duny zás, tak jo, letos ten mix těch povrchů je fakt zajímavý. Navigačně dneska bez problémů? Jo, dobrý, tak, ale samozřejmě vždycky něco vymyslíš, jako jsme tam byli jakoby hodně mimo kurz, tak jsme se vraceli pomalu. Bylo tam hrozně moc stop od místňáků a hodně místňáků, takže hrozný mumraj, ale dobrý, jo. Jak říkám, vepředu je to o to těžší, prostě těch stop tam máš málo. A Lep včera udělal jsem svou práci, prostě jeli první a vyhráli stage, prostě úplně super. A dneska udělali strašnou minelu a museli se vrátit pro bod, ztratili 11 minut. Prostě to je jeden den tak, jeden den tak. Je na houpačce, prostě. Na houpačce. Nic perfektního tady neexistuje. No, už vlastně tam se vrací do hry, že jo, extrém nakonec zůstal závodně, když se včera spekulovalo, že už asi nepojede, ale nakonec to opravili teda nějak a dneska zase už ty Audiny jako byly vepředu, jako to je pekelný, jako oni jako umějec tempo, když jim to jede. Vlastně, to auto je prostě tady nejlepší. Ve startovní boli to se ví, že jo, ale říkám, není to tak, že by prostě byly všechny lepší auta automaticky na první třech místech. Ale a věříš tomu, že to ten Carlos jako letos může dotáhnout? Nebo že ještě Sebastian bude tlačit? No, on bude tlačit určitě. Má před sebou ještě spoustu etap, ale spoustu kilometrů, fakt jako těžké jich to vůbec... Ale se to může změnit z minuty na minutu. No a když jsi se tak podíval do startovky před Dakarem, tak jsi řekl, no, tak letos... No, ta konkurence je brutální, no. To víš, tady se prodejš po vývaku, jaký tady jsou auta, jako, fakt je to nářez. No tak jo, a ty to neplánuješ přibrat teda druhýho Štreka do party nějakýho? Pořád se nenašel ten správný adept?
Nevidím ho nikde. Ještě ho nevidíš. Máme dost co dělat se mnou a s naší posádkou. Ale má tak taky to kryt zára, že jo? Bylo by to jako fajn tam mít prostě někoho rychlého za sebou. Nevidím ho nikde. Zatím ne. Dobrý, tak ať se najde brzo. To by musel kryt zára Vicky. Jo, tak jo. Ale kdo pak bude navigovat? Dobrý, čau. Třídě SSV, tady v té T40, těch méně upravených bugin, velmi pěkně letos jedou Polarisy, tady týmu Sebastian Le Pracing, tak asi tušíte, kdo ho vlastní, ten tým. A Seplep tady má vlastně dvě tyhle Polarisky, jedno je bývalej motorkář de Sutrie. Sutrie jede s Bonetem a tady je ta druhá Hansard a Ray. Jsou to vlastně identické stroje, je to vlastně poslední evoluce toho RZR Pro R. Litrový turbo, protože sice to Polaris vyrábí i jako 2 litra, ale to nesmí být v této kategorii, takže musí to být litr s turbem. Jde obrovský Foxy tlumiče. Vystužený ramena, samozřejmě homologovaná klec. Chlapi jedou s předním oknem, ale nemají třeba zakapotované dveře, takže tam mají jenom síťky povinný. No, je to hezký koncept. Letos bych řekl, že první sezónu někdo trochu víc konkuruje Kenemu ze South Racingu. No, tak už bylo na čase. Tady u Baumgartneru už jede jenom jedno auto, proto je tady připravený jenom jeden stav. Číňani přijeli s dalším prodrivem. Tři Baumgartnerové z Brazílie, už tady to druhé auto nemají. Číňani taky už mají vlastně jenom dvě auta, myslím, tuším v závodě. Tady je to třetí rozložený jak prvočinitele. No a se koukou jsem viděl, jak odjížděli mechanici natankovat auto Sebastiana Léba. Bohužel, jak jste dneska zaznamenali, tak Nasser Al-Attiya definitivně končil s dírou v bloku, rozbitý motor, takže tam musel to asi auto dělat nebude, nebo možná ho dají dokupy chlapi, že třeba Nasser pojede, řekněme, sice už jako bez nějaký šance na nějaký výsledek a na nějaký ty, ale třeba by jenom kryl záda Sebastianovi. Ty Polarisy nejede samozřejmě jenom tým od Sebastiana Leba, ale je jich tady víc. Tady ten, která už je podle toho oranžového čísla mimo hlavní závod, už je jenom ten Experience. No, pokud už uvidíte někde startovní číslo, který je oranžový takhle, tak to znamená, že už není v závodě klasifikovaný, ale jede vlastně mimo to pořadí. Fialový podklad mají SSVčka. Challengery mají zase jinou barvu. Ultimate auta mají tu ten zlatý podklad. Motorkáři ty jsou ještě úplně jinak rozlišený. Ty tam mají vlastně bílej podklad. Nebo červený mají třeba Malemoto. Takže ty trošku si hrajou s barvama organizátoři těch startovních čísel. Tady tým Ideo, francouzský. Ten jede vlastně jednoho Kenema ve třídě T4, tedy ve třídě SSV, a
pak jedu jednu velkou buginu od Century Racing, jmenuji Afretin. Takže tady je zrovna ta ukázka toho, že je musí postavit k sobě, i když jsou z jiných kategorií, protože mají společné zázemí jako tým. No, tady jsou rychlí asistence od Tibu týmu. Tibau je vlastně belgický tým, který zajišťuje servis pro více různých klientů. Takže tím v zásadě nejde o nějaké umístění jejich kamionu v závodě, ale jde o to udělat servis jejich klientům, který si je objednají. Je to prostě jednoduchý, je to jenom takzvaně biznis. Další skenem, trošku jiná koncepce. Ty rezervy vzadu není úplně takhle šťastný řešení, ale tak je to takový jednodušší koncept tohle. Ale zatím je v závodě. No, to je vlastně koncept teda Challengeru. Je zase podle čísla jiná barva. To už je naloženo. To znamená jeden z dalších odpadlíků. Dvojka za Michelin Van den Brinkem. Aleš bohužel ztratil, jak jste slyšeli radiátor Jardu Valtra, tak bohužel měli dneska dva průrazy, dva defekty. No já si pomalu, ale jistě jdu pro bundu, protože je tady fakt zima, jsme 6000 metrů nad mořem a je to znát. A pak takovýhle skulptury na kruháčích. Krása míro, viď? No, to je dobrý, vole. Kultura za 300. To je dobrý, ale některý jsou teda nepovedené. Jdeme přes Alkasy. Míříme do Hejlu. Spousta rozestavěných staveb, který podle mě asi ani nikdy nedodělají. Se chápu. Sklady a různé baráky a všechno rozestavěné. Něco dokončené. Tady další rozestavěné. Další
policajt. A tohle jsou ty naše oblíbené kavárny, kde si dáváme chalíp zanžabíl. Ještě jednu, tady. Jo, tady. Dobrý.